v tom evangeliu je řeč o půstu a já budu paradoxně hovořit o jídle. My jsme nedávno v naší farnosti s mými farníky vydali takovou brožůrku, která čítá přes 160 stran a nese název Farní kuchařka. Nedělám nějakou reklamu touhletou formou, ale rád bych navázal na téma, které sledují, o mi vlastně jde. To vzniklo jednoho krásného večera, kdy jsem byl pozván k jedním farníkům na večeři a protože moje farnost je velmi taková členitá, různorodá, pestrobarevná, co do počtu obyvatel, najdete tam Ukrajince a Maďary a Slováky a Poláky a z různých prostě jednoho Afričana a z různých prostě koutů a světadílů a míst, země, koule. A byl jsem pozván na vynikající takové slovenské tatranské halušky s brinzou, ale takové ty poctivé, víte, to skutečně to není otázka nějakých fast foodů, ale to už musí prostě někdo umět, kdo je dělá. A tak jsme si prostě labužili a vychutnávali a říkali jsme si: Panečku, možná bychom toho mohli využít, když máme tolik prostě umělců kulinářských ve svých kruzích, že by stálo za to možná nabídnout farníkům k zvážení, že by třeba každý, kdo by se chtěl podělit o kus svého domácího štěstí, mohl přispět nějakým receptem, nějakým nápadem, nějakou dobrou radou a tak dál. A panečku, k našemu překvapení, farníci začali ze všech stran nosit různé recepty. A různé rady a různé vychytávky a dobroty, s kterými se skutečně s druhými, nebo o, který, o které se chtěli s druhými podělit. Asi zhruba po dvou letech práce vznikl krásný takový sborník receptů Farní rodiny. A teďka je to vlastně takové naše dítě, s kterým se těšíme, z kterého máme radost. A teď jsme ve druhé fázi, kdy je potřebí to nejenom prolistovat, nejenom projít tu kuchařku, ale je potřebí také ty recepty nějakým způsobem uvést k životu a vychutnat si je, podělit se o něj. No, konec konců jde to na mě vidět, že kuchařka je měsíc na světě a už tří jsou zase nahoře. A to jsme teprve na prvních 30 stranách, kde je do 160, že ano. Ale je to takové velice milé, třeba v naší farnosti je také mnoho mužů, kteří rádi vaří. Nejsme v tom nějak samotní, nejsme ojedinělí a i originální. Možná i vy svých domácností víte, že manželé třeba zvláště o víkende rádi vaří a umí to velmi dobře. No my nejsme koně na dlouhou trať, že my tak tu a tam, ale být v roli vás maminek, babiček, které zatáhnete den, o den a několikrát za den a musíte pořád zvažovat, co už dlouho nebylo a co by tak zalichotilo těm papilám, že chuťovým, rodinných příslušníků a tak dále. Ono to dá zavrat a je to fuška. A taky mý chlapi z naší farnosti se rádi dívají na různé kulinářské pořady. Jeden, který mají nejradši, zrovna vede pan Polorajch. Když jsem to řekl v mé farnosti, tak se pohoršila jedna paní, říká, oče, fuj, jak se na to můžete dívat? Když ten Polorajch tak prostě mluví, jo. Ale já se říká, si mluví, jak chce, já se nemýdím nechávat inspirovat slovní zásobou jeho. Mně jde o to, jak tomu přistupuje, jak to dělá, protože nedá se skutečnost, že je skutečně profíkem ve svém oboru. Je prostě výborný a všiml jsem si na základě těch pořadů, jak jdou takhle časem a léty, že tam jsou takové v tom pořadu tři vstyčné body, které i nám mohou do života i toho praktického, potažmo i duchovního, mnohé napovědět. Ku příkladu se tam dává velký důraz na to, když vejde do nějaké té nové cizí kuchyně, kde chce poradit, kde chce navigovat, inspirovat, ukázat cestu, kudy je potřebí se ubírat, tak první základní věcí, na kterou se dává důraz, je hygiena. Pořádek, prostředí, čistota, hygienická čistota, ano, s vědomím, že jestliže já druhým připravuji pokrm, jestliže druhé chci uhostit, chci je obsloužit, a je tam špinavo, je tam smrad s odpuštěním, je tam nějaká plíseň a nějaké prostě různé všelijaké věci, které do kuchyně nepatří, to prostě nemůže nikomu chutnat. Je to svým způsobem urážka toho, komu to jídlo nějakým způsobem připravují. Potom, co se mi také líbí, tak ten výběr různých ingrediencí, které jsou dostupné. Někteří světoví kulináři, odborníci, kuchaři, ti vám nadiktují recept, že nevíte, že něco takového ani existuje. Že různé názvy zeleniny, ovoce a různých mas a podobně třeba v našich krajích nejsou ani dostupné. Říkáte si, panečku, kde já to můžu sehnat, kde to můžu koupit? Lítáte po městě, lítáte po obchodech, nikde to nemají. Prodavačky se diví, co to máte, jestli to není nějaký sortiment papírnictví nebo železářství, že takové názvy se běžně prostě v potravinách neobjevují. Takže to je důležitý takový moment a prvek, ano, vybírat z dostupných běžných ingrediencí, kdy stačí málo, velmi málo a pokrm se dá skutečně velmi chutně, bohatě a překvapivě připravit. No a potom je takový třetí důraz. A sice na skutečnost, že někdy stačí skutečně velmi málo, a když ta potravina není z nějakých náhražek, a z nějakých dochucovadel, a z nějakých podřadných potravin, že i když jí málo na talíři, skutečně splní svůj význam, že vás zasytí, že vám to chutná. Říkáte si, tak tak málo toho bylo a cítím se být zasycen, že to bohatě stačí, že člověka to nezabetonuje, nezalepí, prostě vás to neotráví. Pochutnáte si? a posloužíte i svému zdraví. A já jsem si nedávno říkal, vždyť přesně nějakým takovým způsobem je to i s naším vnitřním životem. Musí být vždycky kladen důraz na pořádek. Všichni se o to snažíme, abychom byli v pořádku, abychom byli čistí, že chodíváme ke svátosti smíření, děláme třeba spitování svědomí, večer než jdeme spát, dbáme na vnitřní hygienu nesmírně důležitá věc. Nesmíme propadat pokušení, že můžeme něco krásného, božského, velkého servírovat do prostředí, kde se nám líbí špína, nějaké zmrazky, nějaké odložené, zasunuté věci, které pomalu, ale jistě prostě uhnívají to se zkrátka nedá. Tak to není možné přistupovat k těm velikým nádherným věcem, které nás mají vyživovat, které nás mají svým způsobem uzdravovat, že ale přece jenom mít nějaké zalíbení a nechám to tam strčit. Ono se to může časem hodit. To hříšné, to škaredé, to smradlavé, to špinavé, to prostě nelze. To se vylučuje, to uráží člověka, potažmo i Boha samotného. A potom druhá věc, že dá se prospívat a krásnou, bohatou, pestrou duchovní stravu vytvářet z dostupných, běžně dostupných základních ingrediencí. Jako je pravidelná svátost smíření, jako je mše svatá, jako je modlitba, ráno i večer a tak dále a tak dále. Někdy lidé propadají takovému pokušení schánět se po mnohem. A tam, a to, a ještě to, a rychle tamhle to, a tam, a cizou krajina, a cizí, a různá zjevení, a tam nějaké spantazmagorium, a tam je nějaká osoba, tak všichni hrr, všichni tam honem běží, jo. teď nikdo neví, kdo to je, kde to je, schání se, kopírují a tohleto zabarikádují se kde čím a pak je jim potom z toho špatně. No není divu. A taky samozřejmě ta třetí, taková, takový ten pilíř a ten základ důležitého vědomí, že jestliže dělám a konám a scháním se po těch ingrediencích plnohodnotných, dobrých a zdraví i vnitřnímu prospěšných, často stačí i málo. A člověk zjistí, že právě když je takový poctivý v tom denodenním, v tom základním, v tom nejběžnějším, co já mám v tom životě kolem sebe, že je to dostačující. A že mi to vnitřně očišťuje, uzdravuje a svým způsobem i naplňuje a sytí. Takže ať nám i tato různá novodobá současná podobenství tak trošku napoví. A kdykoliv třeba půjdeme do kuchyně a budeme se i v těchto třech základních pilířích o mnohé snažit, tak nám ten život bude chutnat a budeme mít z něho radost. A to nejenom my, kuchaři na svém úseku, ale i všem ostatním, kterým tyhle ty dobroty s láskou a ze srdce budeme servírovat. Přátelé moji, bratři a